Tak tohle je přesně zlatý střed mezi kempem a parkováním na divoko. Protože je to za poloviční cenu. Asi tady, že nebude žádný servis jako záchody a elektrický přípojky, ale je to hezky ve stínu pod Borovicema. Je to tady moc krásný za 15 euro na noc, na den na noc. Takže úplně v pohodě, tady zůstaneme. Koupačka hned blízko, ten výhled je úplně nádherný. Takže super, ne? Nádherný to tady je, nádherný. Ahoj, jsme Aleš, Péťa, Terča a pejsek Barney. Společně si užíváme života a cestujeme za svobodou. Tak pojďte s námi. Čekáš, na co nevíš, sám říkáš, není kam se hnát, ale proč si takhle lhát? Čekáš, avšak čas běží dál a ten může všechno zít, tak jen začni trochu žít. A já jsem hrozně rád, že konečně budu moct vytáhnout jednu z věcí, kterou jste mohli vidět v minulém videu, a to je houpací síť i s tím stojanem, protože to táhnu celou dovolenou a doufal jsem, že budu mít někde šanc to vytáhnout. Po druhý v Chorvatsku vyndáváme židličky a dáme si nějakou malinkou sváču, protože jsme před chvilkou jedli, měli jsme tam výborný salát a pak hurá do vody. To jsou přesně ty maličkosti, že když se člověk odpírá záměrně, tak potom vlastně mu taková maličkost, jakože vytáhnout si židličky, dělá radost. Když bychom byli zakempeni někde v kempu a mohli to mít vlastně na denní bázi, tak bychom si to tolik klid neužívali. To je moje síť. Seznamem životních snů už je tě jenom půlka. Máme tady připravenou vodu na sprchování, tady se nám krásně přírodně ohřívá. Večer si ještě dolejeme trošku studený vody a dáme si pořádnou sprchu. Nádherný výhled ze zadních dveří. Holky si hrajou. Já jsem na chvilku zalezl do stínu, protože jsem se nemazal a chytli se mi trošku ramínka. No. Klasický chlapi, že? K svačince zde dáváme zbytek chlebíčku, rajčátka, co jsme koupili ráno v Plodině. A já to teda se dávám ze solí, holky si k tomu ještě dávají salám z Polska. Já bych jenom rád podotkl, že tady někdo mi říkal, proč to sebou potáhnem, ty trámy a všechno. Co by tě, že to vytáhneš? Jo, já jsem vytáhl síť a vytáhl jsem hned to, že ty jsi to nechtěla sebou brát. Když člověk zapomene mísu, velkou mísu, na těsto na palačinky, musí se umět poradit. Ale docela dobrý vynález, ono to má totiž vroubkovaný dno. Takže si to aspoň hezky rozmělňuje. Protože další věc, co nemáme, je kvrdlačka, nebo taková ten šlehačka. Šlehačka. Tak jak jsi to uvařil? Dobře. Takže tam bylo méně mouky, ale jsem přidal trošku ještě víc. Taky jsou výborný. A když nejsme v Bulharsku, tak... Bulharský styl, teď jsem to chtěla říct. Na bulharský styl. Nutella, banán. Ale moře tu máme. Zatím tady ještě je. Instaloval jsem sprchu. Normálně si věšíme dovnitř, do té uličky. Ale vymyslel jsem to takhle. Tamhle jsou háčky, tamhle visí sprcha a na dveře to je takhle přidělaný magnetama. Takže vevnitř jsem ještě dal lavorek. Ten tam teda není na to, aby tam stýkala voda, hlavně primárně, ale jelikož to je všude jehličí, tak aby se nelepilo na nohy, aby člověk stál a mohl se rovnou z toho přejít čistou nohou, sakra, jsem nemohl přijít na to slovo. Čistou nohou na dobačkor.
Jestli to bude vidět. A kdyby jsme pustili světlo, tak tady jsou okamžitě komáři. Sponzorem dnešního videa je Vasco Translator V4, který už víc než rok vozíme na naše cesty a pomáhá nám na nich. V zemích jako je třeba Polsko nebo Slovensko se celkem dobře dorozumíme i česky. A jinde nám zas pomáhá naše znalost němčiny a angličtiny. Ale jsou i země, kde jsme opravdu ocenili to, že jsme tohle pomocníka měli. Jako například Maďarsko, Bulharsko nebo když jedeme do Egypta. Překladač od Vaska využíváme skutečně hojně. Hlavně tedy na fotografie, když se třeba chceme přeložit jídelní lístek nebo nějakou ceduli s nějakým oznámením. Pak hodně využíváme funkci rozhovor, kde můžeme rovnou mluvit s nějakým člověkem, který používá on vlastní jazyk, my zase tu češtinu a ona nám to hezky plynule překládá a je to hrozně pohodlný. Obrovskou výhodou Vaska je to, že nepotřebuje internet. On se prostě připojí sám, kdekoliv budete. Takže odpadá starost schánění nějaké SIM karty a nebo dat. Pokud byste si tento překladač chtěli pořídit, můžete využít naší slevu s kódem svobodou 5 a automaticky se vám odečte sleva 5%. Odkaz na stránky Vasco a náš slevový kód najdete pod videem. Za nás můžeme tuhle věcičku opravdu doporučit. Využíváme ji víc než rok a už si nedokážeme cestování bez ní vůbec představit. A teď zpátky k videu. Dobré ráno, máme 7:30, probudili jsme se do krásného jasného dne. Ála se dá do auta a jde pro chlebík, aby jsme měli zase výbornou snídaní. Dneska jsou k snídaní míchaný vajíčka. Koukám, že tam máš nějaký. To je cibulka, víš, to není slaninka, ale... Ne, to je cibulka. Ale vypadá to jako slaninka. Jo, tak dobrou chuť. Smažená. A já si dám zase na sladko snídaní. My už jsme po snídaní, tady mám ještě nádobí připravený. Aleš s Verunkou tady zatím nafukujou kajak. A protože je hladina úplně perfektní, tak se vydáme prozkoumávat místní okolí. Dopluli jsme k nějakým kamenům, Bárny Kamzík to hned prozkoumává a byla to teda makačka. Je tady nějaký zvláštní proud, měli jsme pocit, že makáme z plných plic, ani jsme se nehnuli, stáli jsme na místě. Támhle u kamenu jsme byli a teď pokračujeme tady na tu plážičku, kde je pejsek a potom ještě zkusíme doplout tamhle do toho zálivu. Krása. To je vymletý, to je nějaký pískovec. A hned jsem našel kamaráda, kamarád taky rád. Hned se tady spřátelili, začali spolu blbnout. Barney má trošku velikostní nevýhodu, ale zase je rychlejší. Kde máš kamaráda? Kde je pejsek? Jde taky. Verunka včera celý den trénovala žabky, takže jak tak bývá, sebevědomí hned nabilo, vyzvala mě na soutěž v žabkách. A o co se sadíme? O Barney. O Barney, o prdlech. O přání. Ten druhý, co prohraje, tak splní tomu druhému přání. Dobře, chci začít? Hlavně netrf maminku nebo kameru. Začínám se cítit dobře. Ne, na nás. Trošku, trošku mimo. Dobrý, taky dvě. No, tady mám takový plotáček na toho sázek. Devět. To je hrozně vysoko. Už je to 10. Tak já myslím, že je to jasný. Plníš mi přání, ale to ti řeknu až v kempu, co mi splníš. Ne, žádný masorování nohou, prosím. Najeli jsme na Mělčinu,
ostrůvku. Pustým ostrůvku teda. Tady kromě nějaký travičky nic neroste. A nějak se zvedají vlny. Ani jsme neviděli loď, že by kolem jela. Ale možná jsme jenom propásli. Furt se kocháme těma horama nad tím mořem. Je to nádhera. Taky domorodec tady plave. Bunga la bunga. Verunka prohrála sázku. A já jsem vymyslel, že sní něco, co jsem koupil ráno v krámě. Ale aby to bylo trošku napínavější, tak ti dám šanci, že teď, aniž bys věděla, co to je, řekneš, že to sníš buď ty, anebo to sním já. Já. Riskuješ, že to může být dobrý. No, právě. Ale nebo to bude hnusný. Ale můžu zkusit novou věc. Můžeš zkusit novou věc, to je pravda. Tak si to dá. Jo! Pizza! Mňam! A to se rozdělíš, viď? Ne. Jeden kous. Beru, že ti to sním. Mňam. Tak co, stálo to za tu prohru? Jo. Tak úplně puknu. Mňam. Já se nemůžu nabažit toho melouna. Myslím si, že se ještě musíme koupit i na cestu domů potom. Mají tady skvělý melouny. Mají. Výborný. Ty jsi tak šikovný. Já. Barney si zažádal o to, aby šel na síť. To se teda divím. Doma si nechtěl na síť. Jo, hopnul na mě předním opatřičkama. No a to pustím. To jsem řekl, nepustím, ale můžeme spolu. To bude tím výhledem, viď, Barney? Jo, to je nádhera. Že si dneska dáme salát s chorvatskou tatarkou a chleba se salámem a sýrem a to, co tady máme ještě z Polska. Kečup. Upřímně tohleto na dovolených miluju. Ono totiž člověk běžný dny nemá tolikrát čas sejít se takhle u stolu, popovídat si, najíst se maximálně jednou denně, no, možná u večeře, a to i taky, musí být taky upřímný, nevejvá úplně každý den, že bychom se sešli u té večeře, někdy si prostě někdo zhubne něco sám. Ale tady, takhle na té dovolené, nebo takhle, když se s tou dodávkou, tak máme jídlo třikrát denně, někdy i víckrát se sedneme, a třikrát denně se prostě sejdeme u toho stolu, popovídáme si a je to taková kompenzace toho celého roku. Je to paráda. Hello. Hello. Feeling, no? Yeah. Okay. Dobré ráno, dojídáme tady ty veganský žebírka, vždycky z toho zbyde ten kousek jak z žebírek. Probudili jsme se opět na tomhletom krásném místě, ale dneska už se s ním rozloučíme a pojedeme dál. Jelikož fouká, museli jsme zalíst dovnitř a budeme mít regulérně, budeme mít palačinky ze záchoda. Takže kdo z vás měl
už někde palačinky ze záchoda, tak mi řekněte, jak chutnají. Nám snad budou chutnat dobře. Koupili jsme si tenhle ten borůvkový džus, protože jsme strašně zvědaví, jak chutná. Máme ho teď vychlazený z ledničky a jdem si ho rozlít a ochutnat. Nevím, klidně mi napište do komentáře, jestli víte o nějakém, který se prodává u nás. Já mám pocit, že jsem žádný borůvkový džus u nás vůbec neviděla. Na tomto krásném místě jsme se seznámili s příjemným párem z Německa, z Kolína a strávili jsme tady spolu vlastně 3 dny, bylo to super. A myslím si, že se nevidíme naposledy, dali jsme si kontakty, teď se jen rozloučíme a rozjedeme se každý na svou stranu a možná se ještě v budoucnu uvidíme. Tak abyste věděli, o koho jde. Tak ahoj. Tak, ahoj. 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 Všechno jsme zabalili, poklidili dodávku a opouštíme tohleto nádherné místo. Věřím, že tady nejsme úplně naposledy, ale uvidíme.